Charles Murray studoval sociální systém ve Spojených státech v časovém úseku 30 let. Výsledky jsou více než alarmující. Své poznatky vtělil do knihy Losing Ground americká sociální politika v letech 1950 až 1980. Mnohé sociální programy, pokud jsou používány tak, jak je tomu v posledních letech, ale bylo tomu tak i v době, kterou zkoumal Charles Murray, jsou mnohdy kontraproduktivní a celý problém spíše zhoršují. Žádný sociální program se nemůže vymanit z pasti, kterou bychom pro příště mohli nazývat Mariho paradoxem. Čím účinnější je sociální program, tím více podporuje vznik takových situací a takového chování, které chtěl původně eliminovat. Množství vynaložených prostředků nemusí odpovídat kvalitě výsledků, říká Mary, a v každé kapitole dokládá, že u sociálních programů je tomu většinou přesně naopak. Už proto by jeho kniha měla být povinnou četbou pro všechny tvůrce sociálních programů a vlastně pro politiky vůbec. Tato kniha vám ukáže, jak i dobré úmysly mohou dláždit cestu do pekla. Vezmete-li v úvahu, že obsah knihy se zabývá léty 1950 až 1980 a připočtete k tomu vývoj ve společnosti za dalších 40 let až dodnes s přihlédnutím k současnému dění, musí reálně uvažujícímu člověku běhat mráz po zádech. Ale dost úvodních řečí a pojďme se ponořit do stránek knihy Charlesa Mariho, v překladu Jany Ogrodské a Ivo Řezníčka, Příliš mnoho dobra. Desátá část Začnu, tak jak analytikové v takových případech často začínají, vymezením optimistického a pesimistického scénáře. Jestliže vytvořím dva nezávislé scénáře, vznikne jakási schránka, do které pravděpodobně zapadne budoucí skutečnost. Za základ optimistického scénáře si vezmu období od nástupu Johna Kennedyho do úřadu prezidenta po současnost, tedy léta 1961 až 65. Rok 1961 je přirozeným bodem zlomu oddělujícím Eisenhowerovo období od období post Eisenhowerovského. Svou volbu zdůvodňují také tím, že léta 1961 až 65 byla dobou plynulého hospodářského růstu, snižování chudoby, stabilizace míry nezaměstnanosti mladých černochů a snižování nezaměstnanosti v řadách starších černých pracujících. Základem pro pesimistický scénář mi budou léta 1954 až 61, tedy Eisenhowerovo období po válce v Koreji. Rok 1954 vybíjám částečně z nezbytí, je to první rok, pro který jsou k dispozici podrobnější každoroční informace o černožské populaci. Ale volím jej také proto, že má jistou symbolickou příhodnost, neboť je rokem rozhodnutí v kauze Brown versus Školská správní rada, tedy prvního z velkých vítězství občanských práv na půdě soudu. Přestože používám adjektiv optimistický a pesimistický, ve skutečnosti předpokládám, že oba scénáře budou tíhnout k pesimistické variantě. Dokonce i optimistický scénář říká: tak bude vypadat rok 1980, jestliže nebude míra pokroku horší, ale ani lepší, než byla v letech 1961 až 65 což není v perspektivě roku 1966 právě ambiciozní cíl. Nedomnívám se, že období 1961 až 65 bylo pro Černochy nějak zvlášť dobré. Hlas Černochů sice zesílil, ale jejich ekonomický a sociální pokrok byl pomalý. Hnutí za občanská práva ještě nepřineslo nezbytnou míru zlepšení. Přestože nakonec vytvořilo nástroje, bez kterých se adekvátní zlepšení neobejde, legislativu, soudní rozhodnutí, směrnice, účinky těchto kroků ještě ani nezačaly být významněji pocitovány. Hospodářské a sociální programy velké společnosti se teprve pomalu rozbíhají. Je třeba předpokládat, že uskutečnění těchto zákonů a programů urychlí pokrok, kterého černoši zatím dosáhli vlastními silami. Nelze ani říci, jaká nová sociální legislativa bude v budoucnu přijata, zvláště vzhledem k pokračující Johnsonově legislativní hegemonii. Z toho všeho plyne, že přímá projekce pokroku Černochů v letech 1954 až 61 nebo 1961 až 65 by měla skutečnou míru zlepšení od roku 1965 do roku 1980 spíše podhodnocovat. Dále si pro svou analýzu zvolím dva druhy ukazatelů. Za prvé to bude pět ukazatelů k posouzení pokroku v postavení nejchudších černochů, kteří přežívají na okraji americké společnosti. Dva z těchto ukazatelů postihují problémy, které byly pro tyto černochy mnohem horší než pro jiné skupiny. Za prvé, černé oběti zločinu vraždy a zabití, a za druhé, nemanželské porody u černé populace. Chci, aby oba tyto indikátory vykázaly sestupnou tendenci. Zbývající tři ukazatele představují cesty, Jimi se lze pozvednout z dolní příčky socioekonomického žebříčku a postoupit po něm nahoru. Za třetí, zapojení černých mužů ve věku 20 až 24 let do pracovní síly mělo by se zvýšit. Za čtvrté, pracovní místa pro mladé černé muže Používám poměr nezaměstnanosti černých mužů ve věku 20 až 24 let k bílým mužům téhož věku a doufám, že se zmenší? A za páté, úplné rodiny, které vedle toho, že mají svou mimoekonomickou hodnotu, představují také důležitý mechanismus, jimž chudí lidé akumulují prostředky, doufám, že jich přibude. Druhý soubor ukazatelů, které si vybírám pro svou analýzu pro Bílý dům, slouží především k zhodnocení pokroku černochů, kteří již po ekonomické stránce patří k hlavnímu proudu. Většinou sice nejsou bohatí, ale mají stále zaměstnání a vydělávají si na slušné živobytí. Diskriminace držela při zemi, jak si povedou v roce 1980. Volím čtyři měřítka. Za prvé, poměr příjmu černochů celoročně pracujících na plný úvazek k příjmu stejně charakterizovaných bělochů měl by se zvednout. Za druhé, poměr nezaměstnanosti u černých mužů ve věku 45 až 54, věková skupina reprezentující zralé muže, kteří mají živit rodinu a pokud nejsou fyzicky neschopní, jsou téměř vždy součástí pracovní síly k nezaměstnanosti bílých pracujících stejné věkové skupiny. Měl by se snížit. Za třetí, procento černochů vykonávajících zaměstnání v kategorii bílé límečky mělo by se zvýšit. Za čtvrté, procento černochů ve vysokoškolském věku 20 až 24 let zapsaných na školách mělo by se zvýšit. Když pro každý z těchto ukazatelů vypočítám horní a dolní mez, brzy zjistím, že ani jeden z mých dvou scénářů tak docela neodpovídá tomu, co se stalo už v roce 1966. U šesti z devíti ukazatelů poměr nezaměstnosti mladých mužů, úplné rodiny, nemanželské porody, zatčení za násilné trestné činy, poměr příjmu osob pracujících na plný úvazek a osoby ve vysokoškolském věku zapsané ve školách přináší lineární projekci z období 1954 až 61 pro rok 1980 pozitivnější odhad než ta, která vycházejí z let 1961 až 65. Připíšu to příliš nízkým základním úrovním u některých ukazatelů. Co se týče ostatních, u těch se zdá hodnověrné, zde zafunguje zpětné uvažování, že kvas změny v černošské komunitě mohl mít krátkodobě vyšinující účinky, což způsobilo takové věci jako vyšší míru nemanželských dětí a nižší podíl úplných rodin. To jsou, dejme tomu, pouze přechodné jevy. Já ale přenálepkuji své trendy a dám označení optimistický na tu linii, která je pozitivnější, bez ohledu na to, zda pochází z období 1954 až 61 nebo z období 1961 až 65. Připravím grafy, odevzdám je zadavateli a oni se za pár týdnů objeví v něčí podkladové zprávě. Do roku 1980 zapomenu, že jsem kdy dělal tak pošetilé odhady. Kdyby někdo v roce 1966 skutečně dostal za úkol odhadnout tyto ukazatele pro rok 1980, podobná cvičení byla ve skutečnosti provedena, projekce by byly stejného řádu jako ty na grafech, které zkoumáme v zápětí. Ne proto, že by lidé tehdy byli naivní, ani ne proto, že techniky jsou jako takové nevhodné, ale proto, že za nepřítomnosti jakéhosi podivného a mocného intervenujícího faktoru zhruba představují rozsahy, ve kterých by se podle očekávání rozumných lidí měly tyto indikátory pohybovat. S tímto na mysli, proskoumejme simulované projekce z roku 1966. A vepišme do nich skutečnou hodnotu každého indikátoru v roce 1980. Než však opustíme příklad z HNP, všimněme si, že reálný HNP na jednoho obyvatel byl přibližně tam, kde se předpokládalo, že do roku 1980 bude, o něco blíže k optimistické hranici rozpětí. O jednom z témat posledních šesti kapitol, vypovídají potřebné grafy souhrně a snad sugestivněji, než by bylo v možnostech reálného jednotlivého rozboru, jak dalece se chutí černoši vymkli z normálního běhu událostí. Tyto ukazatele nejsou nereprezentativní. Můžeme si vybrat v podstatě jakékoliv kritérium týkající se chudých černochů, pro které jsou k dispozici data, a dospějeme ke stejnému výsledku. V roce 1966 jsme mířili pořádně vedle, když jsme se snažili představit si, co by mohlo znamenat pesimistický při odhadování budoucnosti těch nejvíce znevýhodněných černých američanů. Některé další grafy postihují jiné téma těchto kapitol. To, že některé skupiny si vedly celkem dobře, dokonce neobyčejně dobře. Podívejme se na ukazatele pokroku, které se týkají především černých příslušníků dělnické a střední třídy. Podle optimistického odhadu z roku 1966 se měla míra černochů vykonávajících zaměstnání v kategorii bílé límečky zvýšit o 65 Ve skutečnosti došlo k nárůstu o 101 Podle optimistického odhadu z roku 1966 se měl podíl studujících mladých černochů ve věku 20 až 24 let zvýšit o 41%. Skutečný nárůst představoval 95%. Poměr příjmu Černochů pracujících na plný úvazek k Bělochům pracující na plný úvazek dosáhl zhruba 75%, mírně tedy převýšil horní mez odhadovaného rozpětí. Úrovně optimistického odhadu nedosáhl pouze poměr nezaměstnanosti pracujících ve středním věku. Byl alespoň uvnitř odhadovaného rozsahu. Pro černochy středního věku, černé příslušníky střední třídy a černochy, kteří do střední třídy směřovali, byla tedy léta 1965 až 80 ve srovnání s obdobím 1953 až 61 a 61 až 65 obecně buď stejně dobrá nebo dokonce lepší, než bychom na základě těchto dvou období očekávali. Profily těchto dvou populací si odporují. Jedna je na tom mnohem hůř, než bychom předvídali, druhá si vede celkem dobře. To bylo leitmotivem podrobnějších analýz těchto otázek v části 2. Taková je záhada komplexu příčin, do jejich zkoumání se konečně pustíme. Část třetí – Interpretace dat Když šturm und Drang 60. let pominul a my se usadili v letech 70., postupně se začal šířit dojem, že situace černochů a chudých se v této zemi nezlepšuje, nýbrž zhoršuje. Přímo takto to však většinou nezaznělo. Nižší procento chudoby se trvale připisovalo reformám a každé rozhodnutí soudu potvrzujícího ústavnost kroků, jejich cílem bylo dosáhnout rovnosti výsledků, bylo chápáno jako vítězství občanských práv. Ale málo kdo mohl nevidět, že spoušť a násilí řádí v chudých městských čtvrtí jako nikdy předtím. Statistiky chudoby, které ostatně začátkem 70. let přestaly vykazovat příznivé výsledky, nemohly přinášet velké uspokojení, když se v novinách neustále objevovaly fotografie zdevastovaného jižního bronxu. A jakou spokojenost mohlo vyvolávat uzákonění práv černochů, když nezaměstnanost jejich mládeže dosahovala téměř 40%? Hlavní proud politiků, odborníků, žurnalistů a byrokratů se po většinu sedmdesátých let nedokázal vymanit z doposud panujícího intelektuálního klimatu. Válka s chudobou se stala jakýmsi domácím Větnamem, v němž se v otázkách chudoby, rasové příslušnosti a sociální politiky upínali k takovému způsobu uvažování, který nepřinášel očekávané výsledky. A do jisté míry podobně jako Lyndon Johnson ve větnamské válce, ani oni neviděli jiné východisko, než situaci přes všechny obtíže se zaťatými zuby přetrpět. Rozpočty CETA na krytí zákonných požitků a programů sociální akce rostly setrvačností dále. Po celou dobu zde samozřejmě existovala také skupina alternativních názorů. V 60. a 70. letech tu nebyla pouze moudrost elit, udávající směr sociální politiky, důvody zhoršující se situace se snažila postihnout také moudrost lidu. Lidová moudrost, která je dnes stejně rozšířená a běžná, jako byla tehdy, představuje názory, které uslyšíme ve většině barů, kam chodí dělníci, a ve venkovských klubech po celých Spojených státech právě tato neuměle artikulovaná směsice obav a podezření pomohla Ronaldu Reaganovi v roce 1980 k vítězství. Správně bychom ji snad měli nazvat běložskou lidovou moudrostí, ale některé z jejich hlavních myšlenek tiše přijímá také konzervativní černošská pracující třída. Tato lidová moudrost je příznačná svým nepřátelským postojem k sociální podpoře dělá z lidí lenochy. K schovývavým soudcům podporují zločinnost. Sociálně uvědomělým školám věnují více energie dopravě dětí do školy než učení. Lidová moudrost nesouhlasí s upřednostňováním černochů a přemírou do zákona vtělených práv pro menšiny všech možných typů. Praví, že vláda se plete do spousty věcí, do kterých jí nic není. Důvodem, proč tolik intelektuálů není schopno uvažovat o tom, zda by tento pohled nemohl být správný, je možná nepřátelství, které bývá slyšet ve Vox Populi. Nasloucháme-li lidové moudrosti dost pozorně, uslyšíme také řadu zlých a primitivních, často rasistických invektiv. Uznání hodnoty v hledu lidové moudrosti je chápáno zároveň jako vyjádření souhlasu s těmito invektivami. A mohli bychom dodat, že mnozí profesionální sociální analytici mají vysvětlení podávaná lidovou moudrostí za příliš jednoduchá a povrchní na to, aby mohla být pravdivá. Avšak koncem 70. let byla jich syntéza lidové a akademické moudrosti v plném proudu. Příliš mnoho z toho, co se dálo kolem nás, potvrzovalo příliš mnoho premis lidové moudrosti, než aby mohly být ignorovány. Tři z těchto premis jsou podle mne ústřední a je třeba je brát v úvahu. Zbaveny nánosu předsudků a nabubřelosti zní takto. Premisa číslo 1. Lidé reagují na pobítku a odstrašení. Metoda cukru a byče funguje. Premisa 2. Lidé nejsou ve své podstatě pracovití a mravní. Při absenci vyvažujících tlaků se začnou vyhýbat práci a budou nemorální. Premisa číslo 3. Lidé musí nést odpovědnost za své činy. Máli společnost fungovat, Nemůže přihlížet k tomu, zda lidé opravdu jsou nebo nejsou odpovědní za své jednání v nějakém konečném filozofickém či biochemickém smyslu. Následující kapitoly chtějí doložit, že sociální politika od roku 1964 tyto premisy ignorovala a tím vytvořila velkou část nepořádků, v nich se dnes nacházíme. Kapitola 11 sociální vědci a velký experiment. Prokázala se holá skutečnost, že mezi jistými postupy sociální politiky a některými strendů, jež jsme zkoumali v části dvě, existuje vztah příčiny a následku. Ku podivu nejasněji prokázali právě ambiciózní pokusy o diskreditaci názoru, že taková vazba existuje. Než se v následujících kapitolách začneme potýkat s konkrétní dynamikou příčin a následků, bylo by záhodno nejdříve si zdokumentovat přesvědčivé důkazy o tom, zda se nejedná o pouhou časovou koincidenci, ale opravdu o příčinné působení. Za příklad si vezměme vývoj experimentu se zápornou daní z příjmu. Sociální vědci táhnou na Washington. Když jsem v druhé kapitole hovořil o rozčarování z prvních programů války s chudobou, zmínil jsem se o tom, jakou roli zde sehráli jejich vyhodnocovatelé, kteří začali zjišťovat nepříjemné pravdy. Vyhodnocovatelé však měli na celé věci jen malý podíl. Když v roce 1965 zahajoval svou činnost Úřad pro ekonomickou příležitost OEO, Sociální věci všeho druhu byli již na cestě ze svých univerzit do Washingtonu, aby se podíleli na tamním nadšením. Přinášeli si sebou nástroje v podobě nových metod, kterými chtěli přispět k budování velké společnosti. Teorie stojící v pozadí jejich technik nebyla nová. Jelikož však ještě neměli k dispozici počítače, aplikace těchto technik byly limitované. Kvantitativní sociální věda se z velké části omezovala na výzkumné dotazníky, postihující pouze několik proměných a malé skupiny respondentů, výpočty by se jinak nedaly zvládnout. Toto technologické omezení odpadlo v polovině 60. let. Sociální vědec mohl začít odpovídat na otázky z reálného života, na které intuice či jednodušší metody odpovědět neuměly. Jaký bude vliv sociální politiky X, například na měsíční příjem, jestliže bude konstantní pohlaví, rasa, věk a předchozí vzdělání a dalších deset proměných? Sociální vědci věděli, jak s pomocí počítače získat odpověď. Brzy se samozřejmě ukázalo, že věci jsou složitější, než se zdálo na první pohled. Teoretická síla vůčích metod v té době šlo zvláště o různé formy regresí a faktorové analýzy, byla větší než jejich praktická použitelnost. Došlo i k několika kolosálním trapným omylům, v některých případech odhaleným teprve tehdy, až vláda začala jednat na základě chybných analýz. Ale chybami se člověk učí, a tak se i teorie a praxe kvantitativního zpracování dat neustále zlepšovala. Sociální vědec, který se nevyznal v sofistikované statistice, nebyl v polovině 60. let schopen sledovat většinu odborné literatury, která ještě před pár lety zřídka obsahovala cokoliv komplikovanějšího než kontingenční tabulky. Absolventi vysokých škol zcela běžně prováděli analýzy, které byly před několika málo lety za hranicemi možností kteréhokoliv vědce. Toto vše se odehrávalo v době, kdy umínění idealisté z OEO dokončovali poslední přípravy ke svému útoku na chudobu. Snaha o navázání partnerství mezi tvůrci politiky a nově vybavenými sociálními věci byla oboustraná. Když nekompromisně konzervativní jižanští kongresmani začali troubit na poplach a prohlašovat, že tyto sociální programy vedou zemi do skázy, byly zde sociální věci se svými důkazy chladnými, nestranými, nezvratnými, že se nic takového neděje. Zde je původ velkého experimentu, který následoval: Experiment se zápornou daní z příjmu. Základem vědecké metody je řízený experiment. Badatel vezme dva identické soubory osob, jeden z nich vystaví působení specifického stimulu nebo podmínky a pozoruje následné rozdíly mezi oběma soubory. Žádná jiná procedura není tak elegantní ve svých předpokladech a žádné jiné důkazy kauzality nemají takovou sílu. V roce 1966 až 67 si plánovači na OEO mysleli, že potřebují tuto náročnou úroveň důkazu. Moc na OEO přešla z apoštolů rovné příležitosti na strukturalisty. Čím dále tím více se pokládalo za samozřejmé, že jediným způsobem, jak vyhrát válku s chudobou, je nějaká forma garantovaného ročního příjmu. Prezident však odmítal předložit příslušnou legislativu k projednání. Její přijetí by nebylo jednoduché ani v případě, že by se podařilo prezidenta přesvědčit. Byla zde samozřejmě opozice zbývajících konzervativců v kongresu a umírnění byli zase nerozhodní. Souhlasili sice s cíly garantovaného ročního příjmu, ale obávali se negativních dopadů na pracovní morálku a navíc nevěděli, jak by podporu takového programu zdůvodnili svým voličům z řad pracujících, kteří v něm viděli jen nezaslouženě rozdané peníze. Bylo třeba podat nějaký důkaz, že důsledkem garantovaného příjmu nebude snížení pracovního úsilí, menší počet uzavřených manželství a častější rozvody. Ani žádná z dalších věcí, které by podle lidové moudrosti garantovaný příjem způsobil. Prostředek, který OEO použil k získání takového důkazu, nabil podoby nejambicioznějšího sociálně vědního experimentu v dějinách. V kombinaci velikosti, nákladů, délky a zevrubnosti prováděné analýzy se mu žádný jiný ani vzdáleně nepřibližuje dostalo se mu nevábného označení záporná daň z příjmu. Začal v roce 1968, v konečném součtu zahrnul 8700 zkoumaných osob a trval 10 let. Plánovaný 20-letý experiment byl odvolán v roce 1980. Výsledkem bylo množství literatury se v roce 1980 z více než stovky publikovaných titulů a nespočtu nepublikovaných zpráv. Náklady šly do milionů, účetní odhady se různí. Stručně řečeno, záporná daň z příjmu ZDP poskytuje platby osobám, jejichž příjem klesne pod určitou spodní hranici tak jak byla zavedena při experimentu, velice se vzdálila svým intelektuálním kořenům. Konzervativní ekonomové, nikoli tedy liberální sociální reformátoři, zpočátku zápornou daň z příjmu obhajovali jako náhradu stávajícího systému sociální podpory. Považovali za zcela samozřejmé, že každá forma sociálních dávek přináší demotivaci k práci – Smyslem ZDP nebylo dostat lidi ze sociální podpory, ale plnit funkce systému sociální podpory s o něco menším počtem nežádoucích vedlejších účinků. Záporná daň z příjmu nebyla považována za mimořádně dobré řešení, pokládala se pouze za lepší alternativu, než byly ostatní. V době, kdy byl experiment se ZDP připraven k realizaci, byly tyto myšlenky zapomenuty. Představy ZDP se chopili noví lidé, pro něž neměla nic společného s efektivitou, ale naopak se stala, jak to vyjádřili Hekto a všeprostupujícím způsobem uvažování o chudobě jako ekonomickém jevu a prostředkem pokusu o řešení závislosti na sociální podpoře. Jednoduše řečeno, vyznavači ZDP v Johnsonově administrativě chtěli vymítit lidové pověry o tom, že sociální podpora činí z lidí neschopné lenochy. Domnívali se, že patřičně přepracovaná ZDP bude představovat pobídku k práci a dostane lidi ze sociální podpory. Zneklidňujícím prvkem experimentu bylo, jak to řekl jeden z tehdejších zúčastněných pozorovatelů, že byl propagován, konstruován a dokonce řízen věřícími, v úvozovkách věřícími. Kritici sledovali práci na experimentu podezíravě, číhali zda se neobjeví nějaké známky falšování dat. Ale OEO se neobával vlastní poctivosti. Jejich slepou oddanost měla očinit a věrohodnost konečným výsledkům propůjčit právě víra v metodu zkoumání, nikoli nestranost původního podnětu. Tato víra v metodu byla také nakonec ospravedlněna. Výzkumná procedura sledovala klasické experimentální paradigma. V každém místě byla vybrána skupina osob s nízkým příjmem a namátkově rozdělena do dvou skupin – experimentální a kontrolní. Členům experimentální skupiny bylo sděleno, že po určitý počet let, obvykle tři, jim bude zabezpečena určitá spodní hranice jejich příjmu. Dávky byly o účastníků experimentu různé. Aby bylo možno testovat, jak se projeví výše garantovaného příjmu na výsledném konání. Nejčastěji byla mezní úroveň stanovena přibližně ve výši oficiální hranice chudoby. Členové kontrolní skupiny žádné dávky neobdrželi. Během příštích deseti let se pomalu scházely výsledky. Experiment zahájili lokality v New Jersey a Pensylvánii kde probíhal od roku 1968 do roku 1972. Potom od roku 70 do roku 72 přišly na řadu testy s venkovským obyvatelstvem v Ajově a Severní Karolíně. Převážnou část osob zkoumaných období 1971 až 74 v Gary v Indianě tvořili lidé žijící s podporou AFDC. Nejširší, nejdelší a nejlépe vyhodnocené byly experimenty prováděné v Seattleu a v Denveru od roku 1971 do roku 1978 ve výzkumných zprávách, kterých se sešlo velké množství, označené skatkou SIME lomeno DIME. Výsledky se průběžně podrobovaly metodologické kritice s novými zkušenostmi se postupně zpřísňovaly experimentální a analytické procedury pro další kola experimentu a srovnávaly se výsledky z různých míst, data byla opětovně analyzována, aby byl konečně na konci sedmdesátých let předložen souhrn výsledků, jejíž platnost byla všeobecně akceptována. Vědci precizně a s vysokou mírou zevrubnosti potvrdili nikoli naděje zadavatelů experimentu, nýbež jejich obavy. Výsledky byly více méně takové, jaké předpokládala lidová moudrost. Vliv na práci. Klíčovou otázkou bylo, zda záporná daň z příjmu snižuje snahu pracovat. Odpověď zněla ano. Redukce této snahy nebyla zanedbatelná, což by byli zadavatelé a tvůrci experimentu ochotní akceptovat, nejbež podstatná. Experimenty síme, díme, které nepřinesly ani největší, ani nejmenší, ale nejpřesněji měřené změny, ukázaly, že ZDP zregulovala žádoucí počet odpracovaných hodin o 9% u manželů, a 20% u manželek. Žádoucí počet odpracovaných hodin vycházel ze skutečného zaměstnání po statistickém vyloučení nedobrovolných redukcí pracovní doby s kalkulací. 9% redukce pracovní doby u manžela nebyla sama o sobě tak hrůzostrašným číslem, kdyby šlo o redukci u mužů, kteří pracovali o pár hodin méně, například se vzdali přes časů aby získali čas, který by věnovali dosažení jiných důstojných cílů. Potom by tyto výsledky byly obhajitelné a organizátoři experimentu by je dokonce uvítali. Ale redukce v Síme, Díme a dalších experimentech se týkala v prvé řadě mužů, kteří se vzdali účasti na trhu práce vůbec. V nejpodrobnějších rozborech se zjistilo, že snížení pravděpodobnosti zaměstnání je zapříčeněno zejména redukovaným počtem samotných vstupů do zaměstnání. Výsledky u manželů sice způsobily zklamání, ale nebyly nejvíce zneklidňující. Jak se analytici dostávali hlouběji v otázce, kdo a jak byl experimentem ovlivněn, zjišťovali, že největší negativní důsledky vykazovaly právě ty skupiny, u nich bylo největší nebezpečí, že způsobí ve snahách o snížení chudoby nejvíce dlouhodobých problémů. První z těchto skupin byly manželky. Především od druhé světové války, u některých skupin od daleko dřívější doby, až do počátku 60. let, zajišťovaly manželky pro chudé rodiny zdroj mezního příjmu který mohl posunout rodinu ven z pasti chudoby do zabezpečenější dlouhodobé budoucnosti. Dělali to buď tak, že pracovali stále, nebo tak, že umožnili manželům zvýšit si kvalifikaci a přesunout se na jiný segment v trhu práce, nebo uskutečnit jiné investice do dlouhodobých cílů, které vyžadují krátkodobé výdaje. 20% redukce odpracovaných hodinách byla tudíž ve srovnání s kontrolní skupinou nejen značná, ale implikovala také podstatné množství rodin, které, ať již o tom věděli či nikoli, opouštěli nejslibnější cestu k blahobytu. Druhou skupinou zvláštního zájmu byli mladí muži, kteří ještě nebyli hlavami rodin. Ti se nacházeli v kritickém životním období, Brzy se měli ujmout rodinných povinností a právě si vytvářeli pozice na trhu práce. Pokud měli uniknout chudobě, toto byla chvíle, kdy měli vyrazit. ZDP měla na jejich týdenní pracovní dobu zničující vliv. Snížení o 43 u těch z nich, kteří se po dobu experimentu neoženili, snížení o 33 u těch, kteří se oženili. Možná, že místo toho navštěvovali školu, aby se zlepšili. Ne, tato možnost byla prověřena a odmítnuta. Třeba to byl jen dočasný důsledek? Ne, právě naopak, odezva se zdála být silnější u pětiletého experimentu než u tříletého. Výzkumníci to shrnuli snad až příliš zdrženlivě. Redukce pracovního úsilí mužů v kategorii svobodných, kteří se oženili, je nesporně významná. Tito muži snižují své pracovní úsilí v době, kdy přijímají odpovědnost za rodinu. Jejich reakce je důležitá nejen pro toto období, může se dlouhodobě odrazit i v jejich chování při nabídce na trhu práce. Účinky ZDP. Na pracovní úsilí byly u těchto skupin spojeny s dalšími průvodními jevy. Pravděpodobně nejpřekvapivější bylo prodloužení období nezaměstnanosti, které ZDP způsobila, když účastník experimentu ztratil práci. Toto období se ve srovnání s kontrolní skupinou prodloužilo o 9 týdnů, 20 u manželů. A 50 týdnů 42% u manželek a 56 týdnů 60% u osamělých matek. Vliv na rodinu. Podrývá sociální podpora rodinu? Z experimentu se ZDP vyplývá, že ano. Účinek je daloskosáhlý. V lokalitách Díme síme byl rozpad manželství bělochů pobírajících dávky ZDP oproti těm, kteří je nepobírali, o 630% vyšší, u černochů to bylo 42%. V New Jersey nebyl mezi bílými rodinami zahrnutými do experimentu žádný rozdíl, ale rozpad černošských rodin byl u experimentální skupiny o 660% vyšší než u skupiny kontrolní. U španělsky mluvícího vzorku byl vyšší o 84%. V případě jednoho experimentu ve městě Gary nebyl pozorován žádný účinek. Když se výzkumníci blíže zabývali možnými důvody, proč tomu tak bylo, zjistili, že v Gary žili manželé v domnění, že když se rozejdou, ztratí nárok na dávky ZDP. Výzkumníci výsledky vyčerpávajícím způsobem analyzovali, aby ověřili různá alternativní vysvětlení. Žádné nevyhovovalo. Jediný význačný rozdíl, který se zdál vysvětlovat podstatně vyšší míru manželské nestability u dvou z hora jmenovaných skupin, představovala léčebná kůra sama, totiž ZDP věci jsou dokonce horší, než se jeví. Výsledky, které jsem právě předestřel, jsou pozoruhodné i v této podobě, ale skutečné negativní výsledky ZDP byly ještě daleko větší, než tato data indikují. K potlačení negativních výsledků přispěly různé druhy zkreslení. Není jisté, jak velké toto podhodnocení bylo – Určitě však bylo podstatné. Poznámky odkazují čtenáře na některé analýzy tohoto problému, z níž Andersonova je nejpodrobnější. Dva nejdůležitější důvody zkreslení jsou následující. Za prvé, pozorované důsledky nebyly získány srovnáním s čistou kontrolní skupinou, to je takovou, která je bez jakýchkoliv pobídek nepracovat, ale srovnáním s populací, které se již dostávalo veškeré sociální pomoci běžné v 70. letech. Tato pomoc byla rozsáhlá a v době, kdy byl prováděn experiment se ZDP, ještě dále rostla. Snížení počtu odpracovaných hodin, prodloužení období nezaměstnanosti a všechny ostatní důsledky zde byly jaksi nádavkem k účinkům demotivace k práci již obsažené v existujícím systému. Za druhé, velká většina účastníků experimentu se ZDP od počátku věděla, že na dávky může spoléhat pouze po dobu tří let. Lidé jsou podle všeho méně náchylní k pálení všech mostů za sebou, když vědí, že garantovaný příjem za tři roky skončí, než kdyby byl uzákoněn na celý život. Můžeme-li soudit na základě vzorků, jejichž příslušníci dostali záruku na pět, a pouze v malém množství případů na 20 let, zdravý rozum dostává za pravdu. Čím delší záruka, tím větší jsou negativní důsledky ZDP. Experiment se ZDP učinil s očekávání svých patronů hromádku trosek. V době, kdy probíhal, však byly demotivační stimuly k práci, jejichž existenci měl za nějaký čas doložit vplétány do sítě systému sociální pomoci. Našemu záměru posloužil experiment se ZDP přímou odpovědí na otázku ohledně příčinnosti při nejmenším, co se týče výsledků ve vztahu k životní úrovni, práci a manželství. Jen jedenkrát jsme byli schopni tuto otázku podrobit řízenému experimentu. Příčinný vztah byl silný a jednoznačný. Kapitola 12. Motivace k neúspěchu, část první. Maximalizace krátkodobého zisku. Když se velké množství lidí začne chovat jinak než do posud, nejdříve ze všeho mě napadne, že k tomu mají dobrý důvod. V této a následující kapitole budu tento předpoklad aplikovat na trendy ze 60. a 70. A pokusím se ukázat, že odpovídá skutečnosti. Přesněji řečeno, ukáži, že k vysvětlení řady trendů, o kterých jsme zde hovořili, mohou být použity změny v motivaci, k nímž došlo od roku 1960 do roku 1970. K vysvětlení rostoucí nezaměstnanosti mladých lidí, zvyšujícího se počtu těch, kteří opouštějí trh práce, většího počtu dětí, které se rodí mimo manželství a stoupající závislosti na sociální podpoře nepotřebujeme odkazy na zeitgeist z let 60. na změny v pracovní morálce, rasové rozdíly ani na složitost postindustriálních ekonomik. Všechny tyto výsledky se daly předpovědět a v některých případech také byly předpovězeny na základě změn, které vnesla sociální politika do systému odměn a trestů, cukrů a byče, jež usměrňují lidské chování. Všechny představovaly rozumné reakce na změny v pravidlech hry o přežití a společenský vzestup. Netvrdím, že tyto reakce byly správné, prohlašuji jen, že byly racionální. Vždyť i o svých chybách někdy říkáme. Tehdy to vypadalo, jako docela dobrý nápad. Začnu tvrzením, že všichni lidé, chudí i ti, kteří zdaleka nejsou bez prostředků, se při rozhodování řídí stejným obecným vzorcem, jiná je pouze jejich situace a akutní potřeby. Chudí lidé mají v ruce méně žetonů a na pozitivní výsledky nemohou čekat tak dlouho. Proto často dospívají k rozhodnutím, s nimiž se u majetnějšího člověka nesetkáme. V tomto směru byli reformátoři z 60. let obzvláště krátkozrací. Měli nejenom za to, že chudí lidé a ti, kteří chudí nejsou, jsou si podobní snahou maximalizovat své životní statky, s čímž souhlasím, ale také za to, že bude jim dán stejný soubor sociálních požitků. Budou rozhodnutí, která se zdají rozumná jedněm, připadat rozumná i druhým. Neuvědomili si, že na různých ekonomických úrovních jsou racionální chování odlišná. V podmínkách USA leží na této zřejmé skutečnosti nános rasové příslušnosti. Racionální, třeba že nesprávná, rozhodnutí, o nich budeme hovořit, činili chudí lidé, podle všeho většinou černoši, lidé, kteří nejsou chudí, zdá se, že většinou jde o bělochy, dospívali k jiným lepším rozhodnutím. Výsledkem tohoto rasového nánosu bývalo často rozpačité mlčení. Zbavme se této rasové přítěže, která patří k americkému kontextu, a nejdříve celou věc představme v méně emocionálně nabitých podmínkách. Zkusme si představit, že jsme byli požádáni o vysvětlení zdánlivě iracionálního chování nějakého rolníka v jisté rozvojové zemi. Dozvídáme se, že tento rolník pěstuje rýži na půdě, která se pro pěstování rýže hodí jen málo, ale znamenitě by se na ní dařilo jutě. Úředník z ministerstva zemědělství to rolníkovi vysvětlil spolu s tím, že pěstování juty mu přinese tolik peněz, že si bude moci koupit, kolik rýže potřebuje a ještě mu velká částka zbude. Vláda vychází vstříc a nabízí zaškolení v pěstování juty. Náš rolník však k pěstování nové plodiny nechce přejít. Proč je tak tvrdohlavý? Po chvilce přemýšlení přijdeme na několik přijatelných hypotéz vysvětlujících rolníkovo chování. Rolník například ví, že zatímco rýži, kterou se mu nepodaří prodat, může sníst, juty se nenají. Kromě toho nemůže vědět, jestli se vláda ohledně ceny juty v příštím roce nemílí. Neví ani, zda se jutě bude v místních podmínkách dařit tak dobře, jak se mu slibuje. Co však ale víc s naprostou a absolutní jistotou je to, že nemůže připustit ani to nejmenší riziko, že by s novou plodinou neuspěl. Testem za nesprávné rozhodnutí může být hladovění. Rolník tudíž racionálně odmítá toto nepřijatelné riziko podstoupit. Taková by mohla být naše argumentace. Lapidárně ji lze vyjádřit následující větou. Kdybych byl na místě rolníka, rozhodl bych stejně. Experti s tímto vysvětlením nemusí souhlasit. Mohou poukazovat na to, že jsme nestudovali literaturu zabývající se touto konkrétní zemědělskou kulturou, že rolníkovo chování ve skutečnosti odráží složité a prastaré kulturní dědictví. Nasloucháme jim a odborná argumentace a spletité předivo příčin a důsledků na nás může zapůsobit hlubokým dojmem. Ale naše dřívější analýza zůstává v platnosti. Z přísně ekonomického hlediska je smysluplné nepřecházet na pěstování juty. Subtilní antropologické vysvětlení je zajímavé, může být dokonce i pravdivé. Ale k vysvětlení rolníkova chování není nutné. V podstatě totéž platí i o řadě komentářů na téma neřešitelnosti chudoby v Americe a problémů s ní souvisejících navzdory všem programům, které mají pomoci. Již jsou nabízena fascinující vysvětlení. Mnohá z nich zajisté obsahují zrnko pravdy. Vysvětlují některé odchylky, jak říkají statistici. Ale rozdílu mezi chováním, které dává smysl, když je člověk chudý, a chováním, které dává smysl, když chudý není, se ku podivu velká pozornost nevěnovala. Pro myšlenkový experiment, do kterého se záhy pustíme, je důležité pustit z hlavy představy o tom, jak by měl svět fungovat a jaké by měly být pobítky a motivace. Chceme zjistit, jaké pobítky a motivace zde jsou nebo byly a jak se ovlivňují úvahy a kalkulace člověka, který má málo žetonů a málo času. Neméně důležité je zapomenout na vzdálenou perspektivu dlouhodobého užitku, kterou my, přehlížející scénu z nadhledu, chápeme jako součást reality vlastního zájmu. Místo toho je třeba zkoumat skutečnost tak, jak se jeví při zemi a v momentu, kdy je třeba rozhodnout. Pokračování příště.